Na začátku července 2015 započala v kulturním domě v Sebranicích rozsáhlá rekonstrukce bufetu. První etapou rekonstrukce byla demontáž staré kuchyňské linky a spotřebičů, vybourání příčky mezi bufetem a příručním skladem bufetu. Dále následovala demolice starých obkladů a dlažby, včetně odtlučení omítky, vybouráním rozvodu vody a elektroinstalace. Původního stavu se do současnosti zachovalo pouze okénko výčepu do přísálí a elektrická pánev na přípravu polévek a omáček. Další etapou byla pokládka nového betonu na podlahu, nové omítky, stavba nových rozdělovacích příček, hydroizolace, instalace nových elektrických rozvodů a vody. Předposlední etapu tvořilo lepení nových obkladů a dlažby, včetně výmalby. Tuto etapu završilo instalování nového LED osvětlení do kuchyně a zářivkového do výčepu. Poslední částí celé rekonstrukce bylo pořízení nových elektrospotřebičů. V říjnu 2015 došlo pod vedením pracovníků dodavatelské firmy k proškolení zaměstnanců s novými elektrickými spotřebiči v kuchyni, zejména proškolení pro ovládání a údržbu přístrojů. Je
zde nainstalovaná nová rychlomyčka nádobí, která pracuje s louhem a tekutými mycími prostředky, řezí se sprchou pro oplachování nádobí, ohřívací lázeň pro udržení teplých pokrmů, fritéza o výkonu 1,5 kW, elektrický tálový sporák s troubou o celkovém výkonu 15 kW, velká nerezová chladnička a kuchyňská linka na nádobí a příruční věci. Všechny spotřebiče a povrchy pro přípravu pokrmů jsou nerezové. V části výčepu se nachází chladicí zařízení pro nápoje, příruční lednice pro výčep a kuchyň a samotný nerezový stůl pro výčep. Vše je plně vybaveno a připraveno na pořádání velkých kulturních akcí. Doufejme, že nová kuchyň a výčep přinese větší komfort a atraktivitu při pořádání společenských akcí v Sebranicích.